Dnes u dalšího výkladu, milí radci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Nebudete se hádat s lidma, kteří si musí prokazovat vždycky svoji pravdu. S egoistama. Budete ukončovat a odcházet od vztahů, které jsou pro vás falešní. S falešními lidmi vy nemáte nic co společného. Takový lidi necháváte, ať si dělají, co chtějí. Ať si lžou sami sobě, ať žijou ve svých iluzích. Neberte jim jejich iluze, nehádáte se o jejich iluze s nimi. Odcházíte. Protože vy do tohohle nebudete investovat vůbec čas, energii, myšlenky, vůbec prostě nic. Nestojí vám to za to. Ale měli jste tendenci a dělali jste to. A už jste se tak nějak jakoby i poučili, že to nikam jakoby nevede. Jdete svojí cestou. Jdete svojí cestou, jste tady více sami za sebe a pro sebe. Spoustu věcí už ani neříkáte, už se nemáte tendenci svěřovat svýmu okolí, jako jste to dělávali. Jako byste teď potřebovali být chvilku sami. Rozmýšlet, více budete přemýšlet nad tím, co bude dál ve vašem životě. Ale už nejste plní obav, strachu, už nejste takový uzlíčky, nervů, už ty emoce s váma tak zase moc neházejí. Začínáte být i emocionálně trošku stabilnější. Když jeden z vás ještě tam trošku bojuje se svýma emocema, čím víc budete bojovat se svýma emocema, tím bojujete sami se sebou. Informace pro jednoho z vás. Splní se vám nějaké tajné přání, přichází pro vás i dobrá pozitivní zpráva. I potomek, že by přišel do rodiny jednoho z vás. No. Strašně jste měli pocit, že jste nezajímavý, neperspektivní. Ale to jsou všechno tyhle ty emoce, které právě jakoby tím, že už nepřijímáte to všechno, co si o vás lidi jakoby myslí a propouštíte to, tak najednou měníte i pohled sami na sebe. Toto by si ještě mohli ještě trošku vylepšit. To, jak se vidíte vy, ne jak vás vidí ostatní, ale jak se vnímáte vy ve své pravdě a ve své podstatě. Je super, že na sobě takhle pracujete, že tyhle ty věci propouštíte, necháváte je jít a jdete ve svým životem. Nejsou to tak velký ztráty, nejsou to takový... Není to o tom, že vy utíkáte, tak to neberete. Věci se pro vás pohnou konečně i pro vás tím pozitivním směrem. Někomu tam jde i
Zvláštní překvapivá informace. Od osoby, od které byste to nečekali. Ale věřte, že to, ať ta informace bude jakákoliv, že vám se ve finále uleví informace pro dalšího z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.